Ahoj lidi, jsem tu u videa Plants vs Zombies. Asi si doufám, že se mi to nebude lagovat jako všechno, co se mi laguje. A je tu level 2. A asi ho budeme hrát. To je napínavé, že ano. Napište mi. No, napište mi. Nevím. Napište mi, jaký hry si mám nainstalovat a ten dědek nějak mluví s autem. To se mi nějak nezamlouvá. To se mi nezamlouvá ani trošku. Já nechám sežrat rostlinku. Co by se schválně stalo? Schválně uvidíme. Uvidíme. Co se stane, aha? Něco na mě se měle. Aha, od znova. Já to chci nějak přeskočit. Ježiši, chápu, takhle. Jo, hotovo. Jasně, tady tohoto zabije. Teď ho dozabije tohle. No, chápu, velice to chápu. Střílej rychlej. Ach jo, tady to video bude teda pěkná nuda. Jej, lístek mám. Chápu. Jej. Konečně. A přichází první zombík. Ano, jak napínavé. Ano, jak napínavé. Tohle video nevím, kolik bude mít minut, ale každý video budu natáčet prostě jako... Každý video budu natáčet prostě jeden díl, jedno video. Možná mi Plants vs Zombies nepůjde natáčet, protože nějaký hry mi prostě natáčet nejdou. Což mě hodně vadí, ale jak a co s tím mám udělat, nevím. Takže trochu smůla, no. Jakože, tak tože, nevím jak tože. Tady k tomu dám tohle, toho se bojím. A sem dám bomby. Dobrý, co? Dáme lístek na sluníčko. Což nám nějak extrémně nepomohlo. Hej, proč tady jich je tolik? Se mi moc nelíbí. Ořechu, načti se. Aha, už bude finálová finálová vlna. Hej ho, hej ho, hej ho, hej ho, hej ho, hej ho, hej ho. To nedám, hej ho, hej ho. Asi to nedám. Možná bych to dal, kdybych použil tohle. Pink. OK, to mi nějak extrémně nepomohlo. Že bych tohle dal takhle. Hashtag pro efekt, oh yeah. A vykopeme.
Ježiši, už je kilněte, ne? Nebo ano? Je z tohohle kilné moje bomba. A bim, dám na ní tohle, ať je to hezký. Puf, paf. Kapustňák. A kapustňákem nejspíše ukončí. Kontinuje, doufám, že se vám video like a různý takový dolky. I komentář dejte klidně i rakovinovej. Člověk, který dal rakovinový komentář. Tak každý komentář jsem má rád. Je